Zdravím a vítám vás u další creepypasty. Přeju příjemný poslech. Když jsem viděl, že pan Eckler míří do zadní části třídy, nic jsem si z toho nedělal. V zadním rohu stála maličká toaleta pouze pro členy učitelského sboru. Žádná jiná učebna neměla záchody, pokud vím, ale nikdy jsem o tom nepřemýšlel a ani mě to nezajímalo. Pan Eckler vedl hodiny dějepisu s vyznamenáním. Podíval jsem se na esej, která se počítala jako 10% naší závěrečné známky. Nahoře ve dvou řádcích napsaných na psacím stroji stalo zadání. Vysvětlete podrobně výhody a nevýhody používání LSD k mučení. Tvrdil jsem, že riziko vyvolání mystických a duchovních zážitků při mučení pomocí psychedelik se mi zdá příliš vysoké, protože mystický zážitek by pravděpodobně posílil subjekt výslechu. Právě jsem dokončil poslední odstavec, v němž jsem porovnával účinky MK Ultra CIA a používání DMT při výsleších v Sovětském svazu. S povzdechem jsem vzal esej do ruky, rozhlédl se po panu Ecklerovi, ale neviděl jsem po něm ani stopu. Většina mých spolužáků si toho zatím nevšimla, protože kromě mě už skončilo jen pár dalších. Viděl jsem jejich zděšené pohledy a naprosté soustředění, jak upřeně hleděli na papír. Jeden azijský kluk se při psaní prakticky dotýkal nosem listu. Musel jsem potlačit nutkání se tomu zasmát. Každý z lidí v této škole, zvané Strážná věž, měl svou vlastní zvláštní schopnost. Přesto by se náhodnému pozorovateli Strážná věž nezdála příliš odlišná. Až na to, že v okruhu 200 kilometrů nebyly žádné ulice, žádná města, ani domy. Seděl jsem na židli a zíral na hodiny. Vteřinová ručička kroužila kolem dokola. Otravně pomalu, ale stejně. Hodina měla skončit za 5 minut. Pan Eckler odešel do koupelny už před 30 minutou. V tu chvíli jsem si začal říkat, jestli se něco nepokazilo. Možná upadla a uhodil se do hlavy. Za okny se na rozeklané vrcholky hor, obklopujících strážní věž, snášely těžké vrstvy mokrého sněhu. Držely nás v izolaci. Do oblasti ani z ní nevedly žádné cesty, jen jediná železniční trať, kterou střežili ozbrojení muži v černé vojenské výstroji. Nacházela se na polárním kruhu a jen málo lidí, kromě eskimáků, by tu vůbec chtělo žít. Naše premiantka, poměrně atraktivní dívka s přirozeným opálením a rozpuštěnými kaštanovými vlasy jménem Stephanie, se konečně zvedla ze židle. Byla až nepříjemně schopná ve všem, co dělala, a dostala se ji do předmětů, které jsme s Inem nezvládli, jako telekinéze a vražedné techniky. Otrhl jsem pohled od okna a pozorně ji sledoval. Stephanie zamyšleně přišla ke dveřím, koupelny, záchodu a vysílala nervózní pohledy na všechny strany. Téměř celá třída už měla v tu chvíli esej dopsanou a všichni jsme ji sledovali s otevřeným zájmem. Napadlo mě, že nechám to otravně schopného učitelského mazlíčka, aby se ujal vedení. Pane Eckler? Stephanie zašeptala, několikrát lehce zaklepala na nudné, starobyle vypadající dřevěné dveře. Ačkoliv se to snažila zakrýt, všiml jsem si, že její tvář rychle propadá různým výrazům, z nichž každý trval jen zlomek vteřiny. Nejistota, zděšení a nakonec znechucení a odpor. Několik okamžiků jsem přemýšlel, proč se objevily právě ty poslední výrazy, dokud kolem mého místa uprostřed třídy neprošel zápach. Nakrčil jsem nos a dlouho si nebyl jistý, co se stalo. Moje první absurdní reakce byla, že jde o nějaký příšerný oblak zácpy, který vypustil některý z dalších studentů v okolí. Jako dobré víno jsem si všiml různých tónů, které se v tom fetišistickém zápachu objevovaly. Víkaly, hnící maso, krev a infekce. Můj kamarád Ian, který seděl ve vedlejší lavici, se okamžitě zvedl na nohy a vykřikl. Vždycky byl tak trochu třídní klaun, i když teď měl jeho hlas vážný ráz, který jsem tam předtím slyšel jen zřídka. Co to kurva je? Řekl svým vysokým, často veselým hlasem. To je mrtvola? To způsobilo, že se ostatní studenti začali nervózně rozlížet jeden po druhém. Stephanie dál klepala na dveře koupelny.
přičemž každá série klepání byla rychlejší a naléhavější. Pane Eklere! Pane Eklere! Křičela a přiložila obličej až ke dveřím. Její inkoustové oči se nejistě leskly. Jste tam v pořádku? Ucítil jsem, jak mě ruka chytla za rameno. Vzhlédl jsem a uviděl Iana. Ian měl vždycky silný smysl pro intuici. Někdy jsem si byl jistý, že skutečně vidí budoucnost, jako by to byl film, který může přetáčet dopředu a dozadu. Díval se na mě očima barvy ledu, plujícího po kalné vodě. Jeho rozšířené zorničky vypadaly na hubré tváři s vysokými lícními kostmi, nesoustředěně a nejistě. Brácho, musíme odsud kurva vypadnout, zašeptal mi Ian doucha, něco tu nehraje. Ale větu už nestihlo dokončit. V tu chvíli jsem zaslechl cvaknutí. Dveře koupelny se rozletěly. Narazili do Stefanie na těla a poslali ji dozadu. Ruce a nohy měla rozhazené a zběsile se chytala prázdného vzduchu. Dveře narazily do zdi se zvukem jako při autonehodě. Dřevo zapraskalo a rozmetalo třísky na všechny strany. Uvnitř Prahu jsem spatřil cyklon fialového světla, který se spirálovitě stáčel v hustém závoji mlhy. Ozval se hlas pana Eklera, plný paniky. Zněl zdaleka, jak mluvil, slábl, jako by ho někdo neuvěřitelnou rychlostí táhl pryč. Kde to jsem? Roste! A pak už jsme ho neslyšeli. Nervózně jsem se podíval na Iana, který stále stál nade mnou a tahal mě za paži. Jeho tvář však zbělela křídou, jak s otevřenou pusou zíral na fialový vír. Myslím, že máš pravdu, zašeptal jsem a nejistě se zvedl na nohy. Bok po boku jsme se vydali k otevřeným dveřím třídy. Chodby venku zněly tiše jako smrt a zdálo se, že světla kromě naší třídy zasla. S každým krokem ve mně narůstal pocit neklidu. Než jsme však došli k Prahu, ozval se křik, mnohem bližší než doznívající výkřiky pana Eklera. Ohlédl jsem se do zadní části třídy a spatřil jsem podivné a obludné tvory, kteří se vynořovali ze spirálovitého víru mlhy. Škorpioni s lidskými tvářemi a dlouhými průsvitnými křídly podobnými těm váškovým vylétli v šmouze, stoupali a klesali s každým úderem svých moutných křídel. Každý z nich vypadal velký asi jako velký pes. Jejich bezvlasé dětské tváře se neustále měnily v bizarní výrazy hladu, šoku, hněvu a smutku a rychle se střídali jako na diapositivu. Jejich mnohočetné ocasy se kroutily v očekávání čerstvého masa. Na konci žádal dlouhých jako injekční stříkačky kapal čirý, hustý jed. Puberťáci v zadní části třídy se rozprchli jako šváby a vytvořili vlnu běžících, potácejících se těl. Přilétající štíři do nich narazili a v ladných obloucích poslali lidi létat přes lavice a vzduchem. Viděl jsem, jak se to děje jako ve zpomaleném záběru. Žihadlo jednoho z nich se zabodlo do srdce jedné dívky a s praskotem žebera a cákanci krve jí zarazilo do převráceného stolu. Ještě než druhá oběť dopadla na podlahu, vrhl se vpřed další škorpion. Jeho křídla zběsile bzučela, když ze vzduchu popadl asijského chlapce. Jeho ocas se kolem něj lásky plně, téměř mazlivě ovinul, než se mu do těla s mokrým žuchnutím zabořilo kapající žihadlo. Další dva štíři natáhli své dlouhé, klouzavé nohy a popadli další spolužáky, kteří prosili o milost nebo křičeli hrůzou a agonii. Snažili se odplazit po podlaze pryč, kolem hromady změtí rukou a nohou a převrácených hlavic, ale štíři je nenechali dojít daleko. Do prdele! Jen vedle mě natáhl ruku, aby mě zastavil. Klopítal jsem dopředu, abych se podíval, kam jdu, tak vyděšený a skoprnělý výjevy za mnou, že jsem nevydržel odvrátit zrak. Teď jsem se otočil, abych se podíval přes otevřený práh a uviděl to, co už i jen zahlédl. Uprostřed stinné chodby se krčilo něco, jako pes bez srsti. Mělo to dvě rudé oči, které doutnaly jako spáleniny od cigaret a tlamu plnou zubatých zubů. Jeho kůže vypadala vrázčitě a tlustě, měla barvu písku. V jeho moutných čelistech jsem viděl lidskou ruku s ohnutým loktem a nataženými prsty, jako by se natahovala o pomoc. Ze znetvořených skvrn kapajících na konci trčel ostrý kus zlomené kosti.
Ze zadu se ozval bolestný křik mých spolužáků. Slyšel jsem nářek umírajících. Bezvlasý tvor se pomalu přitáhl dopředu a s mokrým žuchnutím upustil paži na podlahu. Začalo to vrčet. Stoupající proud dunivého zvuku, který vibroval z jeho sudovitého hrudníku. Plížilo se vpřed na ostrých, zakřivených drápech barvy slonoviny a vypadalo připravené se každou chvíli vrhnout. Při každém kroku jsem slyšel, jak jeho drápy cvakají. Myslel jsem, že s Ianem zemřeme na místě. Roztrháni tou pekelnou ohavností s rudýma očima a vyceněnými zuby, trčícími jako železniční hroty. Opatrně jsem ustupoval a slyšel, jak se s každým úderem srdce přibližuje šumění křídel. Ale bál jsem se odvrátit pohled od toho bezsrstého vlčího stvoření v obavě, že by mi při přerušení očního kontaktu skočilo po krku. S náhlým bojovým výkřikem kolem mě proběhla Stefany a v jedné ruce držela žerť třídy. Americká vlajka proletla kolem a divoce se třepotala, když zavodla ostrý konec kovové tyče do jednoho z ořících rudých očí toho tvora. To vykřiklo hlasem, který připomínal skřípání skla. A mžiku ustoupilo zpátky do temné chodby. Pojď! Stefany vykřikla a chytila mě za paži. Viděl jsem, jak jí z hluboké rány na čele vytéká krev. A jedna strana obličeje vypadala pohmožděná a otekla. Ohlédl jsem se a uviděl většinu spolužáků ležet na podlaze. Jejich stuhlé tváře se zaleskly v riktusové grimase mrtvých. Těla mi otřásl záchvěv nervů, když jsem viděl všechny ty krvelačné, doširoka, otevřené oči bez očí, které zírali do věčnosti. Dva ze štírů se vznášely vzduchem v padajících a stoupajících proudech a mířili přímo na nás. Viděl jsem jejich podivné dětské tváře, zkroucené do bolestných gramas. Společně s Ianem a Stefany jsme vyběhli z té třídy hrůzy a zabouchli dveře chvíli předtím, než do nich z druhé strany narazil letící škorpion. Na druhé straně chodby stála laboratoř telekinetiky. Věděl jsem, že se v ní nachází řada potenciálně užitečných předmětů, včetně nožů. Ale dveře byly zavřené a tmavé. Podíval jsem se skrz skleněnou tabuli, ale uvnitř jsem nic neviděl. Z dalšího konce stěné chodby jsem zaslechl plíživé kroky mnoha nohou. Bez váhání jsem dveře opatrně otevřel a zamrkal, když se ozvalo rezavé vrzání. Rychle jsem zavedl Iana a Stefany dovnitř, protože jsem se bál, že nás něco zaslechlo. Co nejtišeji jsem za námi zavřel dveře. Moje oči se rychle přizpůsobily tmě. Uvědomil jsem si, že nejsme sami. Na podlaze ležela zkroucená, polámaná těla tuctu studentů. Pach smrti se vznášel, hustý a smradlavý. Rychle jsem zamrkal a rozhlédl se po něčem užitečném, po něčem, co by nám pomohlo přežít. Na hodinách telekinetiky museli studenti žonglovat z noži, ohýbat lžíce, zastavovat střely z kuší, aby nezasáhli cíl. A to vše silou své mysli. Někteří studenti samozřejmě neměli vůbec žádné telekinetické schopnosti, včetně mě a Jena, a byli z hodiny rychle vyřazeni. Stefany byla jednou z mála zbývajících studentů z našeho ročníku, kteří měli to, čemu říkal učitel, přirozený potenciál. Ve třídě bylo 8 stolů. Každý byl prostřen 4 židlemi a umyvadlem. Řezné rány a zranění byly běžné, zejména během závěrečných zkoušek, které končily zítra. Konec konců tohle šílenství začalo právě při naší závěrečné zkoušce v učebně pana Eklera. Hned si něco vezmu, člověče. Řekli je nervózně a očima rychle kmital smatám. Nejsme tu sami. Něco zlý. Hlas se mu zděšeně zadral. Ve slabém světle, které proudilo malými zamřížovanými okny nad hlavou, jsem viděl, jak se Jenovi zorničky rychle rozšiřují a stahují. Každou vteřinu. Věděl jsem, že se mu aktivovalo předvídání. Jeho hlava se náhle otočila k rohu. Sledoval jsem jeho zrak a viděl jsem, že se něco hýbe. Za stoly s černými deskami se v rohu choulila malá holčička ve vybledlé zelené noční košili. Černé vlasy zakrývaly obličej. Přední strana jejich šatů vypadala nasáklá a mastná čerstvou krví i kapkami tmavších a hustších tekutin. S každým úderem srdce jí z brady padaly další karmínové kapky.
Pomalu se začala zvedat do plné výšky. Nohy jí praskaly a kapaly z nich sytě fialové rány a infikované plátky. Mojí mazlíčci, zasyčala tichým hlasem. Zdál se zesílený a nepřirozený. Zachychotala se, ale její smích chrčel, jako by měla pod všemi těmi vlasy schované podřezané hrdlo. Nervózně jsem pohledl na Stefanie, která začala pomalu couvat ke skřínkám u boční stěny. Doufal jsem, že má nějaký plán, protože já ho rozhodně neměl. Tvoje zvířátka? Zeptal jsem se roztřeseným hlasem. Myslíš ty? Věci, co se potulují po chodbách a třídách? Holčička holivě přikývla. Její mastné, matné vlasy stále ještě skrývaly to, co se pod nimi skrývalo. Někdy se otevírají dveře cesta mezi světy. Je to výběr silných. Slabí si zaslouží zemřít a jak bolestně odcházejí. Radost mi přináší pohled na jejich modré rty a proříznutá hrdla. Znovu se zasmála, odporným zvukem, při kterém se mi rozbušilo srdce v hrudi. Je to past, zašeptal Ian krátmo vedle mě. Dávej pozor na dveře, pokusí se. Ale svou myšlenku nestihl dokončit, protože v tu chvíli se stalo mnoho věcí najednou. Dveře do třídy se rozletěly tak prudce, že při nárazu do zdi praskla uprostřed skleněná tabule, odolná proti rozbití. Přes práh jsem spatřil dva bezhrsté pekelné psy. Jednomu z nich chybělo oko. Z ohnivého důlku mu po démonické tváři neustále stékaly pramínky krve. Pomstychtivě zíral na Stefanie. Vyskočil jsem a ucítil, jak mě Ian popadl za paži a postrčil ke vzdálené stěně, kde Stefanie stála před otevřenou skříní. Její dlouhé, štíhlé prsty se přesně natahovaly po zásobách. O chvíli později stáhla zaťaté pěsti. V každé z nich jsem uviděl dlouhý řeznický nůž. Ocelové hroty ostré jako břitva a lesklé. Beze slova vyhodila oba nože přímo do vzduchu. Točily se v pomalých, líných kruzích a vypadalo to, že prostě spadnou zpátky dolů a dopadnou do Stefaniiných otevřených rukou. Ale o chvíli později její ruce v žiku vystřelily. Od kůže jí zasyčely jiskry modrého světla. Spirálovitě se jí snášely po zápěstí a vybuchovaly s konečkou prstů, jak se proud spojoval s noži. Jako rakety vystřelily různými směry. Ostré čepele mířily na své oběti. Dívčin smích se náhle přerušil, když nůž s lasitým křupnutím kosti zmizel v husté rohoži jejich vlasů. Zuřivě se natáhla, rukojice stále třásla, čepel zabodnutá hluboko do středu lebky. Vlasy se jí oddělily a odhalily hrůzu, která se pod nimi skrývala. Z ní zírala z kůže stažená tvář bez očí. Svaly vypadaly schnile a šedivě a téměř odpadávaly od kosti. Odhalené obličejové svaly sebou neustále škubaly a stahovaly se v náhodných pohybech. Jak tahala za nůž, odpadávaly další kusy a odhalovaly rozklebenou lebku a zlámané, zčernalé zuby pod ní. Druhý nůž se vznesl vzduchem a zabodl se do vrázčitého, šikmého čela bližšího z pekelných psů. Ten vydal přidušený tichý výkřik a padl na bok. Nohama stále zuřivě pumpoval vzduch. Druhý se stále plížil blíž a zůstával u země. Jedno jeho rudé oko zářilo světlem, zatímco z druhého kapala černá krev ve skvrnách z prázdného důlku. Skrvavené ruce holčičky odhodily ten nůž na druhou stranu místnosti. Viděl jsem, jak se ke mně vznáší rozmazaná stříbrně a černě blikající šmouha. O chvíli později se mi zakousl do nohy s otupujícím, pálivým pocitem. Několik úderů srdce jsem necítil nic, než studené jehličky, vyzařující do kruhu. Koutkem oka jsem zahlédl, jak pekelný pes vyskočil na silných nohách, v béžovém pruhu mě minul o několik centimetrů a křivými drápy přistál na Stefaníně hrudi. Nohou mi projela prudká bolest. Klopítl jsem a tvrdě dopadl na hruď, jak mi z pohmožděného hrudníku vyrazil dech. Vedle mě Stefanie spadla dozadu a v hrdle jí odumřel přidušený výkřik. Pekelníkovi drápy se jí z explozí krve zakously do kůže. Stefanie se kroutila a svíjela pod skřípajícími zuby. Opálenou kůží jí rychle pokrývaly cákance karmínu. Její telekinetické schopnosti explodovaly bleskem jako modrý blesk.
Desítky židlí ležících rozházených a rozbitých po místnosti se zvedly a s uši drásajícím třeskem se rozbily přímo o strop. Další blesk Stefaniny energie zasáhl pekelného psa. Ten rozmazaně vyletěl z hůru. Jeho jediné zbývající rudé oko, zuřivě a doširoka otevřené. S mokrým praskotem, kosti a masa narazil do stropu. Dlaždice se roztříštily a rozletěly se na rozpínající se kouly prachu. Skáz se šířila a rozšiřovala, jak se hroutily skryté dráty a ventilační otvory. Během několika okamžiků mrak padajících trosek zhoustl a stal se neproniknutelným. Nedaleko jsem slyšel Stefany, ale nic jsem neviděl. Její útok na strop způsobil, že se celá místnost začala propadat. Vlekl jsem se přes trosky dopředu a moje krvácející noha mi rychle pokryla džíny teplou, slizkou, šarlatovou barvou. Každý nádech mi připadal jako agonie. Každé škubnutí pravou nohou vyvolalo vlnu bolesti tak intenzivní, že jsem málem umdlel. Na rameno mi dopadla ruka. Otočil jsem se a málem jsem vykřikl, ale okamžitě jsem se začal dusit prachem. To jsem já, zašeptal Ian tichým hlasem a sklonil se nade mnou. Přes mrak trosek jsem jen stěží rozeznal jeho siluetu. Dělej, pojď! Objal mě kolem ramen a pomohl mi na nohy. Poté, co mi položil ruku na záda, jsme se společně potáceli vpřed, jako bychom běželi závod na třech nohách. Klopítali jsme směrem ke dveřím a snažili se dostat pryč od té šílené holčičky a jejich mazlíčku. Za námi se ozývaly Stefaniny smrtelné vzdechy, které slábly s každým krvavým nádechem. Než jsme se dostali ke dveřím, stichla. V temné chodbě jsem viděl dlouhé stopy zasychající krve, ale žádné stopy po lidech nebo kryptožroutech. Několik oken otevírajících se do Aljašských hor propouštělo dovnitř trochu zasněženého světla, ale stíny se zdály být nepřirozeně husté a vytrvalé a zanechávaly jen svět siluet a matný hrůz. Po démonické dívce jsem neslyšel ani stopu. V místnosti, kterou jsme právě opustili, se zdálo, že se nic nepohnulo. Tehdy mě zachvátil silný pocit naděje. Možná jsme ji zabili. Potřebuješ lékařskou pomoc, zašeptal Ian. Podíval jsem se na nohu a viděl, že rukojeť nože stále trčí, jako brk. Dopadla do masité části mého stehna a jen o vlásek minula kost. Proč nepoužiješ svou schopnost? Ani náhodou, řekl jsem tiše. Když se měním, nedokážu to ovládat. Mohl bych zabít tebe i všechny, kdo zůstali naživu. Když se to stane, nezůstane žádné lidské myšlení. A taky nemůžu kontrolovat, jak dlouho takhle zůstanu. Můžu být pryč několik dní nebo týdnu. Možná nemáš na výběr, řekl. V tuhle chvíli už asi moc lidí naživu nezůstane. A šance, že se oba dostaneme ven, je mizivá. Kdyby ses převlékl, rána na noze by tě zdaleka tolik neovlivnila. Věděl jsem, že v tom má pravdu. Kdybych se změnil, rána by mě popravdě řečeno nejspíš vůbec neovlivnila. Ale nekonečné, šílené vlny hladu, ano. Ne, na to seru, řekl jsem. Musíme najít pomoc. Co ti říká intuice? Doufal jsem, že Ianovi předvídavé schopnosti mu umožní vidět správnou cestu vpřed. Možná, když se dostaneme k vlaku, můžeme upozornit stráže. Děláš, jako by už nevěděli, co se děje, řekl. Nejspíš vědí, ale je jim to prostě jedno. Proč by jinak stavěli tuhle školu uprostřed hornaté pustiny? Aby nás drželi jako vězně, odpověděl jsem. Myslím, že je tu ještě něco, co chtějí držet v zajetí mnohem víc než nás. Rozhlédl se chodbou na obě strany a nevěděl, co má dělat. Zkoumavě jsem zíral na zavřené dveře třídy pana Eklera. V místnosti zřejmě vypadl proud. Znělo to tam tiše. Zajímalo mě, co se stalo s létajícími škorpiony. Dveře se náhle rozletěly. Vykřikl jsem a málem jsem spadl na špatnou nohu. Ian zalepal po dechu jako přiškrcená kočka a jeho ruka se mi sevřela kolem zad. V matném zasněženém světle, které pronikalo okny, jsem spatřil pana Eklera. Jeho košile na knoflíky a kalhoty vypadaly naprosto roztrhané. Odhalovaly hluboké řezy, z níž mu po hrudi a nohou stékaly putoučky krve. Jedno ze skel jeho černých brýlí se roztříštilo a druhé vypadlo úplně. Nechápavě na nás zíral. Jeho obvykle žoviální zakulacený obličej byl maskou hrůzy a traumatu. Za ním ležela mrtvá těla studentů. Viděl jsem také jednoho z létajících škorpionů,
jak leží hlavou dolů a jeho kdysi béžový exoskelet je nyní popraskaný a zčernalý, jako by ho někdo opekl na ohni. Díky bohu, zašeptal pane Kler, když nás uviděl. Myslel jsem, že už všichni umřeli. Sakra, to je nepořádek. Pomalu zavrtěl hlavou. Bledý obličej měl matný a zalitý potem. Pane Klere, jen nervózně zamumlal. Mysleli jsme, že jste mrtvý, co se stalo? Já opravdu nevím, jen. V jednu chvíli jsem byl v koupelně a všechno vypadalo normálně. V dalším okamžiku se však zadní stěna začala ode mě vzdalovat. Během několika vteřin se koupelna rozšířila na něco o velikosti fotbalového stadionu. Světla potemněla, problikávala, až všechno svělovělo. A ze stěn začala vytékat mlha, až jsem nevěděl. Neměl jsem ponětí, kde jsem, a dokonce ani to, kterým směrem se mám vydat. Ale to zdaleka nebylo to nejhorší. Další věc, kterou si pamatuji, bylo, že mě něco v mlze chytilo. Nejdřív jsem to neviděl, ale cítil jsem, jak se mi to zařezává do ruky. Zvedl pravé zápěstí, kde se na bledé kůži leskly hluboké stopy pokousnutí. Těch věcí přišlo víc. Vypadaly jako bezsrstí psi. Jeden z nich na mě skočil a srazil mě k zemi, než jsem stačil zareagovat. Sekalo to po mně znovu a znovu, dokud jsem nebyl nucen použít svou schopnost. Pan Eckler nám o své schopnosti nikdy neřekl, i když jsem věděl, že jí mají všichni učitelé ve strážné věži. Podíval jsem se na spálené tělo škorpiona. Ty jsi je spálil? Zeptal jsem se. Ano, umím vytvořit oheň, řekl. Říká se tomu pyrokinéze. Musím přiznat, že je to nesmírně nebezpečný talent. Když jsem byl malý, nešťastnou náhodou jsem zapálil celý dům, když jsem se snažil vyčistit imaginární příšery spod postele. Samozřejmě tam žádné příšery nebyly, ale nešťastnou náhodou jsem zabil oba rodiče. Vláda zjistila, co se stalo a vzala mě sem, když se strážná věž stavěla poprvé. Pomůžeš nám dostat se do bezpečí? Sali ho budli do nohy, řekl Ian. Ano, ano, samozřejmě, řekl pane Clare. Odpusťte mi mou hrubost, musím vás dva okamžitě evakuovat. Rozhlédl se po chodbě doprava a doleva. Bledýma očima zkoumal stíny a hledal známky pohybu. Ale všechno teď vypadalo mrtvě a tiše. Napadlo mě, jestli to není past. Po několika okamžicích váhání se pan Eckler vydal doleva, směrem k nádraží a pryč od místnosti s lékařskými zásobami. Při každém kroku mi bolest v noze křičela syčením nervů a čerstvými potoky krve. Cítil jsem se malátný a slabý a věděl jsem, že jestli ztratím ještě hodně krve, nejspíš omdlím. Ian mě pozorně sledoval, když jsme následovali pana Ecklera stínými chodbami. Pomalu kráčil před námi temná silueta, jako anděl smrti. Mám z toho špatný pocit, zašeptal Ian nervózně. Nechápu proč, ale jako by mi něco svíral srdce. Nevím, jestli se jen bojím, nebo je to předtucha. Nevidím dál než na tu hrůzu. Těla desítek studentů a další pekelní psy a létající škorpioni se váleli po všech částech školy. Každá třída, kterou jsme míjeli, vypadala jako noční můr, plná mrtvých těl a masakru. Nemohl jsem se dočkat, až se dostanu ze strážné věže. Chtěl jsem tohle místo navždy opustit. Sestoupili jsme po schodech a zjistili, že dveře vedoucí na nádraží jsou do kořán. Přes práh dovnitř vlétly husté, mokré sněhové vločky, doprovázené silným větrem a mrazivými závany chladu. Venku leželi dva mrtví muži v černé vojenské výstroji. Ruce natahovali ke dveřím i ve smrti. Sníh už v tu chvíli začal jich mrtvoly zakrývat, ale když jsem vykoukl pod bílou pokrývkou, spatřil jsem siluetu černé pušky. Ale ne, řekl pan Clare a přikryl si rukou ústa. Jak se odsud teď dostaneme? Na to jsem neměl odpověď. Ian se nervózně podíval kolem mrtvých těl na elegantní vlak, který se mu tyčil nad hlavou. Jeho černý povrch se leskl a byl pokrytý čerstvými závějemi sněhu. Musíme přijít na to, jak vlak ovládat, řekl jsem. Je to jediný způsob, jak nás odsud všechny dostat. I kdybychom se dostali do vnějšího světa, nikdo sem nemůže poslat vrtulník nebo letadlo. Tak se držte po mém boku, řekl pan Eckler a zamířil ven. Nervózně jsme ho s Ianem následovali těsně za sebou. Neušli jsme s Ianem víc než pár kroků ven, když jsem ucítil, jak náhle povolil sevření a poslal mě k zemi do husté sněhové pokrývky pod nohama. Ozval se překvapený výkřik,
tlumený a odnášený hučícím větrem. Zhlédl jsem a uviděl Iena, jak slepě klopítá dopředu a z boku krku se mu vynořuje rukojeť velkého sekáčku na maso. Krev mu stříkala přímo z krční žíly a vystřelovala dopředu jako voda ze stříkací pistole. Drápal se po rukojeti. Obě ruce se mu kolem ní ovinuly, než upadl dopředu. Zorničky se mu rozšířily. Oči měl skelné a plné hrůzy. Bílý sníh se pod ním zbarvil do karmínova. Za ním stála malá černovlasá dívka. Vítr jí odrunul vlasy a ukázal obličej podobný lepce. Její šílený úsměv byl skalený velkými trhanými slzami, které způsobil nůž, jimž po ní Stefaní vystřelila. Ale dívka ho zřejmě vytáhla. Kusy roztrháného, šedivého masa jí visely z tváří stažených kůží a z prohnilých dutin. Tohle jsou poslední oběti? Vyhrkla dívka a otočila se na pana Eklera. Zachmuřeně přikývl a naposledy se na mě podíval. Všichni studenti jsou mrtví, má královno, řekl. A ty budeš za svou službu skvěle odměněn, řekla. Jejich schopnosti proudí jejich krví jako písek unášený vodou. A jakmile se povzneseš, budeš moci střebávat jejich síly jako já. Začal jsem se plazit mrazivým sněhem pryč. Démonka a pan Eklér pokračovali v rozhovoru a šeptali se tichými hlasy. O chvíli později dívka poklekla nad Ienovým tělem a napila se z dosud stříkající rány na jeho krku. Její ústa bez rtu lačně sahala. Zčernalé, popraskané zuby hladově skřípaly. Ucítil jsem, jak mě silná ruka chytila zezadu za krk a zvedla mi hlavu. Hleděl jsem do šílených modrých očí pana Eklera. Kéž bych mohl říct, že mě to mrzí, ale popravdě řečeno nemrzí, zasyčil. A jeho hlas se změnil z učitele, kterého jsem kdysi znal. Co si bláznivého a nevázaného. Budu žít věčně. A za to je třeba zaplatit určitou cenu. V tu chvíli jsem věděl, že už nemám co ztratit. Hned ho zabij! Zabij ho! Vykřikla dívka za námi. Ten chlapec dokáže nahlédnout do budoucnosti. A z jeho krví ve mně vidím i já. Ten musí zemřít hned! Oči pana Eklera se rozšířily a jeho ruce se rozhořely plamenem, když jsem se v mysli úplně uvolnil. Plazí krev, která ve mně ležela ukrytá, vybuchla. A pak všechny lidské myšlenky zmizely. Moje kůže se zavlnila a skřivila, zčernala a leskla se jako hadí. Z prstů na rukou a nohou se mi vyrvaly dlouhé drápy, které mi v žiku roztrhaly boty na cáry. Hořící ruce pana Eklera zůstávaly pevně obtočené kolem mého krku, ale na tlustý plazí exoskelet neměly žádný účinek. Zdá s nimi vyrostly desítky tesáků. Můj čich se exponenciálně zvětšoval. S každým pohybem svého dlouhého jazyka jsem cítil chuť vzduchu. Dokonce jsem byl schopen zaznamenat zápach hnijících těl daleko vzadu v budově. Když bolest v noze dočasně zmizela, vyletěl jsem na nohy a zuřivě řezal a kousal do vzduchu. Cítil jsem, jak se moje šupiny rozpalují, zatímco pan Eklér visel na vlásku jako o život. Černé šupiny začaly kapat a stékaly jako olej po mém vysokém, ještěřím těle. Pokusil se otáhnout, když se mé drápy spojily z jeho paží a roztrhly ji až na kost. Ale já jsem se vrhl vpřed a chytil ho zuby za krk. Ochutnal jsem explozi slané krve, která mi naplnila ústa. V mém plazím stavu chutnala sladce a mocně. Dívka využila svých schopností a zvedla tělo jednoho z mrtvých vojáků. S výbojem modrých blesků z jejich rukou tělo rozmazaně proletělo vzduchem a tvrdě narazilo do boku mé hlavy. Vlečel jsem do betonové zdi školy a při nárazu do ní praskl cement. Slepě jsem se vyškrábal na vzduch, vymrštil se zpátky na nohy a rozbil se k dívce. Z jejího těla vylétlo cosi jako modrý blesk a způsobilo, že země u mých nohou otevřela hlubokou černou trhlinu. Ve stejném okamžiku jsem uskočil a cítil, jak se mi pod nohama rozpadá země a sníh. Vznesl jsem se do vzduchu. Dívčiny oční důlky bez očí se zatočily temnotou a nemocí. Narazil jsem do jejího těla. Okamžitě jsem jí vrazil drápy do malé hrudi a roztrhl ji. Zavrávorla
a snažila se spod mě vyplazit. Ale já otevřel svou širokou plazí tlamu a sevřel jí ostré tesáky kolem krku. Naposledy zasyčela, když jsem jí rozerval hrdlo. Stále jsem sebou škubal a kopal. Pokračoval jsem v kousání a drcení, dokud se jí malá hlava neotrhla od těla. Z kusy páteře trčícími ze spodu jsem jí tam nechal a odplul do zasněžených pustin Aljašky. Nevím, jak dlouho jsem cestoval nějak daleko. V mém stavu mi čas připadal plynulý a zvláštní. Vzpomínám si, jak jsem sprintoval přes vysoké, rozeklané hory a husté, věčně zelené lesy. Lovil jsem a zabíjel. Na Aljašce byla spousta zvěře pro přirozeného lovce, jako jsem já. A dokonce i lední medvědi a losy se mi vyhýbali, jakmile ucítili dravé, plazovité feromony mého proměněného stavu. Vždycky jsem ale cítil hlad, i když jsem právě ochutnal čerstvé maso. O několik týdnů později jsem se konečně proměnil zpět. Ocitl jsem se v chladné, temné chatě. Vedle mě leželo tělo lovce, kterého jsem zavraždil, a kousek snědlo. Sotva jsem si to pamatoval. Všechno se mi rozmazávalo a různé chutě jeleního, medvědího nebo lidského masa můj plazí mozek sotva registroval. Znechucen tím, co jsem udělal, jsem obešel srub a vzal mrtvému lovci tlusté oblečení a nové boty. Vyšel jsem ven a ke své nesmírné úlevě jsem zjistil, že několik mil odtud je malé městečko. Odtud jsem se vydal zpátky na pevninu a stále jsem se mísil s davem. Stále jsem zůstával na útěku. Vláda mě konec konců poslala do té síně smrti jako první. A co já vím? Myslíš si, že jsem tam asi zemřel? A pokud ano, nemám chuť to přesvědčení měnit. Konec creepypasty od autora C.I. Herpese. Pokud se vám líbila, budu velice rád za váš like na toto video. A rozhodně odběr, pokud jste tu nový. Přeju příjemný zbytek dne, či noci, a nebo dobrou noc.